dostáváme se k zápasům Slovensko versus Francie a toto je Nurdin Touré, který nastupuje ve svých 25 letech k 18. zápasu své kariéry. 15 vítězství v předchozích 17 zkušenostech. No a proti němu oblíbený zástupce bratislavského Hanuman Gymu Daniel Anonymous Hromek. Velmi talentovaný bojovník. Přesně tak, Hromek má 29 zápasů, 24 vítězství. Chci říct jenom pouze 3 KO, je to vítěz IFMA Muay Thai Open a také třetí z mistrovství světa v Bangkoku a u něj je velmi důležité v podstatě, jak moc kvalitního soupeře mu postavíte a jak moc ho soupeř donutí pracovat. Hromek jede samozřejmě pravidla Muay Thai a převzal spoustu dobrých věcí, řeknu, ale i takových těch nudných, bohužel. Je to ten typ bojovníka, který dělá přesně jenom to, co musí. Tak uvidíme, jak to bude v tomhle zápase. Tomu nemám co říct, já sám jsem třeba nebyl jiný, ale tady je, možná jenom dodám, že je mu pouhých 20 let a tam se dá ještě hodně práce udělat a změnit. Určitě ano. Už jsme ale od něj viděli, jak jsem říkal, jak velmi atraktivní zápasy, tak zápasy, při kterých, když si kolečko dvě pospíte, tak se v podstatě nic nestane. Jsou zápasy, které prostě nesednou, tak, a nesedne ani soupeř na obhajobu zase fighterů. Ne, tak určitě. Teď naopak sedla ta zadní, takže v podstatě pro atraktivitu zápasu jenom dobře. Ale jak jsi říkal ty, a tvrdím to i já, Danu je obrovský, obrovský talent. A pravdu máš, když z toho otočeného gardu sedne ta zadní, tak je to vždycky dobrý. No, tak je to takový styl Ondry Svejbla Hutníka za mlada. Ten amatérský způsob boje, kdy hlavně neinkasovat, hodně bodovat. Ve stáří si zase hodně pamatuješ. No, má to své výhody. No je samozřejmě také i vidět tu kvalitní obranu, když se bojovníci do svého soupeře tolik nepouštějí a samozřejmě vy dokážete to tempo zápasu přizpůsobit sami sobě, tak i to znamená, jak kvalitní vlastně jste. A jak moc nepříjemné s vámi zápasy, to, co Hromek předvádí, je přesně to, co Francouzovi teď evidentně nesedí. Vlastně je to jedničkový takový způsob boje a Hromek si ty dírky pro údery nachází velmi dobře. V podstatě Muay Thai je takový jedničkový boj, dá se to tak říct. Máme tím na mysli samozřejmě jeden úder. Jeden úder, samozřejmě. Soubor jednotlivých úderů. Tak. Nikoliv jedničky na vysvětšení. Tam to bývá málo kdy. Jedničkový boj v ringu. Jak už si jednou řekl, krásné ženy do ringu patří. Oba o tom víme své. Druhé kolo. Hromek na samozřejmě čisté údery to první kolo v klidu a v pohodě získal, když tam měl pár zaváhání. Velmi rychlý v těch nástupech do té kombinace. Opravdu jak noha, tak především pravá zadní mu dokáže vyletět. Z toho poklidného tempa, kdy oba borci vlastně v rámci té hudby se pohupují, dokáže opravdu vystřelit velmi tvrdý kop. Krásný podkop. Vidí, kluk.
vidí, co se děje a ví, co chce dělat. Tady mě na Francouze zavěl, když v tom boji klinčí, že vůbec nezvedá ty kolena na to střední pásmo, ale vlastně všechno posílá do těch stehen, do těch nohou. Tady jsme viděli, že v tom klinči se Dano Hromek i dlouze díval na velkou letku, která byla tím směrem. On všeobecně věnuje hodně pozornosti na to, jestli se na ně diváci dívají. To jsem si všiml v jeho zápasech, že má čas skutečně kontrolovat diváky a všechno okolo. Proč ne, když ho to baví a když ten čas skutečně má? Tak tady v tom závěru kola vidíme, že body jdou jasně do rohu domácího. Skvělá práce od Hromka. Nepříjemný spinning back fist. Každý pokus se cení. Když teče do lodi, je potřeba vyzkoušet všechno. Francouz dvakrát dobře blokoval, ale jde na něm vidět, že by chtěl ten zápas rozjet v jiném stylu a Hromek ho znovu sází na zadek. A to zvedání se několikrát v kole je hodně nepříjemné, hodně vysilující. A samozřejmě psychicky demotivující. A tohle to samozřejmě velmi dobře působí na bodový rozhodčí. Přichycení se provazují, to patří k věci, že víte, kde ten provaz je. Jak si pomoct tak, aby to ringový neviděl. To si řekl naprosto krásně. Hezký high kick, ale Nurdin byl připravený, teď tam Hromek zase dobře podržel tu vykopnutou nohu, tak, aby se k němu Francouz nedostal. No tak jak jsem říkal, je to pomalejší zápas, ale pro fančmekry thajského boxu. Dobře zavříno tím round kickem. Opravdové šachy. A Hromek teď hezké, dva high kicky za sebou. Začíná si velmi věřit. Prakticky si dělá už v tom ringu teď, co chce. Tady už vidíme tu ladnost v tom výběru těch technik. Je důležitý být furt ostražitý, protože... Tohle odkopnutí svého soupeře je taky enormně nepříjemné. Hromek ho dokáže přesně trefovat. Teď pokus o loket, který by samozřejmě mohl něco změnit z otočky, ale Hromek dobře zkrátil vzdálenost a tak nebyla šance jí zasáhnout na bradu. Či do hlavy. A znovu. Přešlápnutý puškyk. Krásné koleno, opravdu nádherné. Už je to v podstatě tak na jednu branku.
Tak je to škola, ve které je jeden žák a jeden vyučující a tím je skutečně Dano Hromek. Ve svém vlastním tempu a ve svém vlastním světě odvedl tenhle ten zápas Daniel Hromek a jednoznačně vítězí v tomto utkání.